Svátek matek je oslavou maminek a plodnosti. A slavil se už ve starověkém Řecku v 16. No to těžko v 16. století. To bylo až fandry. Skoro. V 16. století se svátek matek v Anglii slavil pod názvem Mateřská neděle a připadal na postní dobu před Velikonoci. A byla to neděle, kdy... Tady nějaká hádanka. V lese to vyrostlo, kolář to udělal, krejčí to přidělal. Cože? To taky nevím. Třeba něco vtipného. Láska v citoslovcích. Odpoledne v parném létě poznali se na výletě. On jak z ocele byl skut, ona štíhlá jako prut. Oči měl jak satan z pekla. Toužebně si ona řekla. To je hezký hoch. Och, och, och. V podvečer pak v údolíčku k jejímu se klonil líčku. Za lichotných vřelých slov na další se chystal lov. Smělé gesta slůvka. Teda. Tak, a tam jsou další citoslovce, já bych asi... Já nevím, co máš. Jo, tak to je krásný. Tak to moc děkuju. No. Tak to přidáme ke všem našim rodinným památníkům a velkým rodinným sešlostem. A jaký všechny máme? No máme už. Všechno se skuvává. Přece, který dělám. Teda. Tak to je krásný. Tak už jsme ho 3 roky neudělali. A no, neboj, to mamka zase se. Je poslední album v roce 2018. No ale máme alba, děláme každý rok. No, no, už jsme 3 roky neudělali. No ale předtím jich máme 10. To je. A počkej. Tak. O čem přesně je celostní cvičení? Tak celostní přístup... Nejde to. Nejde to, nezvolte se. Čeho se? No ne, ona si odflukla. No.